Ray Bradbury, Kaleidoskop. První náraz prorazil bok rakety obrovským otvíračem konzerv. Muži byli vyhozeni do vesmíru jako hrst mrskajících se rybek. Rozprskli se do temného moře a jejich koráb letěl v milionech úlomků dál jako roj meteorů za ztraceným sluncem. Berkeley, Berkeley, kde jsi? Hlasy zněly jako volání ztracených dětí ve studené noci. Vůde, vůde, pane kapitáne, volám Hollise, tady Stone. Stone, tady Hollis, kde jsi? Nevím, jak to mohu vědět, kde je nahoře a kde je dole. Padám, pane bože, já padám. Padali. Padali jako kamínky do studny. Rozprášili se jako kuželky po gigantickém úderu. Místo mužů zůstaly jen hlasy. Nejrůznější hlasy, zbavené těla a bolestně vzrušené, rozličně zbarvené hrůzou a rezignací. Vzdalujeme se od sebe. Bylo to tak. Hollis, který se řítil střemhlav, věděl, že tomu tak je. Vnímal to, ani nemohl říci jak. Rozletli se po vlastních drahách a nic je nemohlo přivést zpět. Měli na sobě absolutně nepropustné skafandry se skleněnými válci přes bledé obličeje. Jenže neměli čas připevnit si na ně pohonné jednotky. S nimi by se změnili na malé záchranné čluny ve vesmíru, zachránili by sebe i druhé. Združili by se a shledali dohromady a vytvořili lidský ostrov, který by postupoval podle určitého záměru. Jenže bez pohonných jednotek na zádech byly jen nesmyslnými meteory a každý šel vstříc jinému, neodvolatelnému osudu. Uplynulo asi 10 minut, než opadlo první zděšení a nastoupil ledový klid. Vesmír začal na ohromném temném stavu prohazovat podivné hlasy sem a tam. Křížil je a splétal do výsledného vzoru. Stone volá Hollise. Jak dlouho si můžeme telefonovat? Záleží na tom, jak rychle letíš ty a jak rychle já. Počítám, že ještě hodinu. To by šlo, řekl Hollis tiše a nezúčastněně. Co se stalo? Zeptal se Hollis o chvíli později. Raketa zkrátka vybuchla. Rakety přece vybuchují. Kam letíš? Zdá se, že se strefím do měsíce. Já do země. Vrátím se na matičku zemi rychlostí 16 000 km za hodinu. Schořím jako sirka. Hollis o tom uvažoval s podivuhodnou odtažitostí mysli. Připadalo mu, že je vyňat ze svého těla a dívá se na ně, jak padá vesmírem, stejně nezaujatě, jako když se kdysi dávno v zimě díval na první sněhové vločky. Ostatní mlčeli a přemýšleli o osudu, který je přivedl až k tomuhle strašnému pádu. Na němž se nedalo nic změnit. Dokonce i kapitán mlčel, neboť věděl, že neexistuje žádný rozkaz ani plán, který by zazdal všechno do pořádku. Ach, dolů je to strašně daleko. Dolů je to daleko, strašně daleko, říkal nějaký hlas. Nechci umřít, nechci umřít. Dolů je to strašně daleko. Kdo to je? Nevím. Asi Stimon. Stimone, jsi to ty? Je to strašně, strašně daleko a já to nechci. Ach bože, já to nechci. Stimone, tady je Hollis. Stimone, slyšíš mě? Na stále odmlce padali každý svým směrem. Stimone, ano, konečně odpověděl. Stimone, nic si z toho nedělej, všichni jsme ve stejné kaši. Já tu nechci být, chci být někde jinde. Musíme doufat, že nás najdou. Mě musí nalézt, řekl Stimon. Tohle není možné, nevěřím tomu, co se děje. Je to zlý sen, řekl někdo. Drž hubu, řekl Hollis. Pojď sem a donuď mě k tomu, řekl ten hlas. Byl to Applegate. Smál se nenuceně, tak, jako by jen všechno pozoroval. Přijď mi ji podržet. Hollis si poprvé plně uvědomil absurdnost svého postavení. Popadl ho zuřivý vztek, protože v tom okamžiku si víc než co jiného přál, aby mohl Applegateovi něco udělat. Chtěl mu něco udělat už řadu let a najednou je příliš pozdě. Applegate je pouze hlas v telefonu. Padají vesmírem.
Náhle, jako by právě objevili hrůzu svého osudu, dva muži začali křičet. V děsivé vidině uviděl Hollis přeplout jednoho kolem sebe nevelké vzdálenosti. Jeho řev neustával. Přestaň, měl muže, který ječel v pomatení smyslů téměř na dosah ruky. Ten nikdy nepřestane, bude řvát ještě milion kilometrů po celou dobu, co bude v dosahu jejich rádiového spojení. Všechny je bude znervózňovat a kvůli němu spolu nebudou moci mluvit. Hollis se natáhl. Takhle to bude nejlepší. Vyvinul nadlidské úsilí a dosáhl na toho muže. Chytl ho za kotník a vytáhl se po jeho těle až k hlavě. Muž ječel a jako tonoucí bláznivě šermoval rukama. Hřev naplnil vesmír. Tak nebo tak stejně zemře, pomyslel si Hollis. Má ho zabít měsíc, země nebo meteory, a nebo má umřít hned. Železnou pěstí roztřístil mužovi skleněnou masku. Hřev ustál. Odrazil se od těla a nechal je padat po jeho dráze. Hollis a zbytek ostatních padali a padali vesmírem a dostali se do dlouhého, nekonečného ticha. Hollisi, jsi tam ještě? Hollis nepromluvil, ale ucítil, jak se mu horko žene do tváře. Volá znovu Applegate. Slyším, Applegate. Pojďte si povídat, nic jiného se nedá dělat. Připojil se kapitán. Tak už dost, musíme vymyslet, jak se z toho dostat. Proč nedržíte hubu, kapitáne? Řekl Applegate. Cože? Slyšel jste dobře. Nevytahujte na mě svou šarži. Jste ode mě 10 000 kilometrů. A nebudeme si přece nic nalhávat. Jak říká Stimon, dolů je to strašně daleko. Poslyšte, Applegate. Můžu si to dovolit, říká se tomu spoura jednotlivce. Nemám co ztratit. Vaše raketa nestala za nic a vy jste, kapitáne, taky nestal za nic. Doufám, že si zlomíte vás o měsíc. Nařizuji vám, abyste přestal. Ale jděte. Nařizovat si můžete do nekonečna. Applegate na vzdálenost 10 000 kilometrů usmál. Kapitán mlčel. Applegate pokračoval. Kde pak jsme to zůstali, Hollisi? A už si vzpomínám. Tebe taky nenávidím. Jenže ty to víš. Ty to víš už hodně dlouho. Hollis bezmocně sevřel pěsti. Chci ti něco říct, pokračoval Applegate. Potěšit tě. Víš, že ten, kdo tě před 5 lety schodil u společnosti pro výrobu raket, jsem byl já. V těsné blízkosti proletel zářící meteor. Hollis sklopil oči a uviděl, že nemá levou dlaň. Vytřiskla krev. Ve skafandru náhle nebyl vzduch. Měl ještě dost vzduchu v plících, aby mohl přehmátnout pravou ruku a utočit knoflíkem u levého lokte. Sevřel tím zápěstní kloub a utěsnil trhlinu. Stalo se to tak rychle, že ho to vůbec nepřekvapilo. Nic už ho nepřekvapovalo. Jakmile byla trhlina utěsněná, vzduch ve skafandru se mžiku doplnil na normál. A krev, která zprvu trýskala tak prudce, se zastavila, neboť pootočil knoflíkem dál a použil ho jako lékařského turniketu. Po celou dobu, co se toto odehrávalo, se trval v strašném tichu. Ostatní si povídali. Jeden z nich, Lespor, do nekonečna vykládal o tom, jak má ženu na Marsu, na Venuši i na Jupiteru. Vyprávěl, co měl peněz, co kde užil, jak flámoval, hrál o peníze a jak šťastně žil. Padali, ale on vyprávěl stále dál. Lespor se řídil vstříc smrti a přitom blaženě vzpomínal na život. Bylo to strašně divné. Vesmír. 1000 kilometrů vesmír kolem a uprostřed na vlnách hlasy. Nikoho nebylo vidět. Jen rádiové vlny se šířily prostorem a pokoušeli se muže zpřístupnit dojmu. Zlobíš se, Hollisi? Ne. Opravdu se nezlobil. Vrátil se mu pocit odtaživosti a byl zase jen kusem tupé hmoty, navždycky padající nikam. Celý život se škrábal nahoru, Hollisi. Nemohl si pochopit, co se stalo. Očernil jsem tě těsně předtím, než jsem sám vyletěl. To není důležité, řekl Hollis. A taky nebylo. Bylo to pryč. Když končí život, je taková příhoda zábleskem z pestrého filmu. Na plátně jen blikne. Všechna zaujetí a vášně se stěsňají do jediného okamžiku. A než může člověk vykřiknout, to byl šťastný den. Tenhle zase nestál za nic. To je zlý člověk, ten dobrý. Je už z filmu jen popel a plátno se zatmí.
Když se ohlížel zpět na svůj život z téhle nejzazší výspy, trápila ho jediná myšlenka. Přál si zůstat naživu. Mají všichni umírající pocit, jako by byli nikdy nežili. Připadá jim život také tak krátký a jako by nenávratně končil dřív, než člověk pořádně nabere dech. Zdá se všem tak přervaný a neskutečný, anebo jen jemu tady a teď, když už má na přemýšlení a úvahy jen pár hodin. Jeden z jeho druhů, byl to Lesper, vyprávěl. Já jsem si teda ušil. Jednu ženu jsem měl na Marsu, druhou na Venuši a třetí na Jupiteru. Všechny měli peníze a zacházeli se mnou jedna báseň. Pil jsem, až se hory zelenaly. A jednou jsem prohrál 20 tisíc dolarů. Ale teď jsi tady, pomyslel si Hollis. Já jsem nikdy nic takového neměl. Dokud jsem žil, žáril jsem na tebe, Laspére. Dokud mi zbýval jen jeden jediný den, záviděl jsem ti, že máš ženské a že se umíš bavit. Já jsem se žen bál, odletěl jsem před nimi do vesmíru, ale nepomohlo to. Stejně jsem po nich toužil a žáril jsem na tebe, že je máš, že máš peníze a že si při svých výstřednostech nabíráš štěstí plnýma rukama. Ale když tu teď padáš a všemu je konec, už na tebe nežárlím, protože je všemu konec pro tebe stejně jako pro mě a je teď jedno, jestli něco bylo nebo nebylo. Hollis natáhl krk a zařval do telefonu. Všemu je konec, Laspére. Ticho. A to je to též, jako by to ani nikdy nebyl, Laspére. Kdo je to? Lasperovi se zadrhl hlas. Tady Hollis. Zachoval se podle. Cítil svou podlost, nesmyslnou podlost v umírání. Applegate ho ranil. Chtěl tedy zranit někoho dalšího. Applegate a vesmír mu ublížili. Letíš Bůh ví kde, Laspére. Všemu je konec. To je to též, jako by to ani nikdy nebylo, víš? Ne. Že všemu konec, je to to též, jako by to nikdy ani nebylo. Oč si na tom teď líp než já. Přítomnost je rozhodující. Řekni, jsi na tom líp? Jsi? Ano, jsem. Prosím tě. Mám své zážitky a mohu vzpomínat. Rozkřikl se z dálky Lasper a oběma rukama tiskl své vzpomínky k hrudi. Měl pravdu. Hollis zůstal, jako když ho studenou vodou poleje, protože si uvědomil, že Lasper má pravdu. Mezi vzpomínkami a sny je rozdíl. On jenom snil o věcech, které chtěl udělat, zatímco Lasper si vzpomínal na věci, které dokázal udělat. To vědomí začalo teď Hollise zvolna, ale s neochvějnou naléhavostí drásat. Co z toho teď máš? Křičel na Laspera. Když je s něčím konec, není to k ničemu. Nejsi na tom o nic líp než já. Uzavírám svůj život klidně, řekl Lasper. Užil jsem si své, nejsem teď v posledních chvílích podlec jako ty. Podlec? Hollis převrácel to slovo na jazyku. Pokud se mohl upamatovat, nikdy v životě se podle nezachoval. Nikdy se toho neodvážil. Snad si to po celá léta střádal pro takovouhle chvíli. Podlec. Zasunul to slovo v mysli až docela dozadu. Cítil, že mu do očí vrkly slzy a kutálaj se mu po tváři. Někdo zřejmě zaslechl jeho přerývaný hlas. Neber si to tak, Hollisi. No ovšem, chová se směšně. Ještě před minutou rozdával rady ostatním, třeba Stimonsovi. Byl plný statečnosti, protože ji pokládal za nejryzejší cnost pro tuto situaci. Jenže teď poznal, že ostatečnost nebyla nic jiného než šok. Nestranná úvaha, již byl v nervovém otřesu schopen. A teď se pokouší napěchovat city, které celý život potlačoval, do několika minut. Vím, jak ti je, Hollisi, řekl Lasper. Leželo mezi nimi už 30 tisíc kilometrů a jeho hlas se pomalu ztrácel. Neberu to osobně. A proč na tom já a Lasper nejsme stejně, vrtalo Hollisovi hlavou. Teď, tady. Když je něčemu konec, je to pryč, tak k čemu je to dobré? Umřeme tak jako tak. Avšak ve skutečnosti dobře věděl, že na to jde jen rozumem a že je to, jako by se pokoušel vysvětlit rozdíl mezi živým člověkem a mrtvolou. V jednom je jiskra, jakási záře, tajemný impuls, v druhém ne. S Lasperem a s ním to bylo zrovna tak.
Lasper prožil bohatý a užitečný život, proto je teď jiný, zatímco on, Hollis, je vlastně už léta mrtev. Došli k smrti každý svou cestou, a jsou-li různé druhy smrti, pak přes všechnu podobnost se ty jejich dvě budou od sebe lišit, jak noc a den. Prožitek smrti právě jako prožitek života je určitě nekonečně různý, ale jestliže je někdo už jednou mrtev jako on, co ještě očekává od chvil, kdy umírá navždycky. O vteřinku později zjistil, že mu něco uřízlo pravé chodidlo. Téměř ho to rozesmálo. Ze skafandru mu zase unikl vzduch. Rychle se sklonil, tekla mu krev. Meteor odnesl kus nohy až k kotníku i se skafandrem. Smrt ve vesmíru je ohromně zábavná. Osekává člověka po kouskách jako neviditelný černý řezník. Zmáčkl ventil na holeni. Hlavu mu třeštila bolestí, ale snažil se ze všech sil zůstat při vědomí. A jen to udělal, krev přestala téci. Vzduch neutíkal a on se napřímil a padal a padal. Neboť nic jiného už mu nezbývalo. Holisi? Hollis ospale přikývil. Čekání na smrt ho unavilo. Tady Applegate. Volám ještě jednou, pokračoval ten hlas. Ano? Měl jsem čas přemýšlet, poslouchal jsem tě. Takhle to nemá být, ničí nás to, takhle se špatně umírá. Všechna špína leze na povrch. Posloucháš mě, Hollisi? Ano. Zrovna před chvilkou lhal jsem. Nešel jsem proti tobě, nevím, proč jsem to říkal. Snad jsem tě chtěl ranit, zdalo se mi, že bych ti měl ublížit. Vždycky jsme se spolu prali. Zřejmě. Teď rychle stárnu a probouzí se ve mně pozdní lítost. Když jsem poslouchal tvé podlé řeči, zastyděl jsem se. Těžko říci proč, ale chci, abys věděl, že jsem byl takový idiot. V tom, co jsem říkal, není zrnko pravdy. A teď tě vem čert. Hollis ucítil, že mu srdce znovu začíná bít. Celých 5 minut jakoby netlouklo, ale teď vrátilo do všech údů barvu i teplo. První otřes pominul a následující výbuchy hněvu, hrůzy a osamělosti právě přecházely. Cítil se jako člověk, který si dá po ránu studenou sprchu a je připraven vykročit k snídani a do nového dne. Děkuji, Applegate. Nech to být. Hlavu vzhůru, ty lumpe stará. Haló, ozval se Stone. Co je? Volal Hollis vesmírem, protože Stone byl z nich jeho nejlepší přítel. Dostal jsem se do zhluku meteorů, jsou to nějaké mrňavé asteroidy. Myslím, že to jsou Myrdonidy, které létají až za drahu Marsu a jednou za 5 let se přibližují k Zemi. Jsem zrovna uprostřed. Je to jako veliký kaleidoskop. Člověk tu vidí nejrůznější tvary, barvy a rozměry. Pane bože, je to jen kov, ale jsou tak krásné. Ticho. Letím s nimi, pokračoval Stone. Unášejí mě sebou, čerti mě nesou, dal se do smíchu. Hollis se rozlížel, ale nic nespatřil. Viděl jen obrovské diamanty a safíry a smaragdové mlhoviny a sametovou čern vesmíru. A do těch křišťálových ohňů se mísil boží hlas. Představa, že Stone odlétá z roje meteorů, byla neuvěřitelně fantastická. Léta poletí až za drahu Marsu a každých 5 let se přiblíží k Zemi. Miliony staletí se bude blížit a vzdalovat z dohledu planety s Myrdonidami, věčnými a nekončícími, které se posunují a skládají v nové obrazce, jako barevná sklíčka v kaleidoskopu. Když člověk ještě jako dítě držel proti slunci jeho dlouhý válec a točil jim. S Bohem, Hollisi. Stoneův hlas už byl docela slabý. S Bohem. Hodně štěstí, křičel Hollis na vzdálenost 40 000 km. Nedělej si legraci, řekl Stone a ztratil se. Hvězdy se přiblížily. Teď už slábly všechny hlasy, každý na své dráze, někteří padali k Marsu, jiní do nejzazších dálek vesmíru. A Hollis? Pohledl dolů, on jediný se vracel na zem. S Bohem. Neber si to tak. S Bohem, Hollisi. To byl Applegate. Mnohokrát s Bohem.
krátká rozloučení a pak už se ten volně spokojený mozek rozkládal na jednotlivé dílky. Součástky mozku, které byly tak skvěle výkonné v lebečním pouzdře rakety, když se propalovala vesmírem, teď jedna po druhé odumírali. Smysl jejich společenství se rozpadal. A jako umírá tělo, když mozek přestane pracovat, tak teď umíral duch jejich dlouhodobého společenství v raketě i vzájemné vztahy. Applegate nebyl teď nic víc než prst urvaný z mateřského těla a nebylo už proč jim opovrhovat nebo se proti němu stavět. Mozek byl vyhozen do povětří a jeho neužitečné a nerozumné úlomky rozneseny na všechny strany. Hlasy slábly a vesmír byl najednou tichý. Holis byl sám a padal. Všichni byli sami. Jejich hlasy odumřely jako ozvěny slov božích, nesoucích se hvězdnatou hlubinou. Tamhle letěl kapitán k měsíci. Tamhle Stone v shluku meteorů. Tamhle Stimon. Tamhle letěl Applegate k Plutu a tamhle Smith. Turner, Underwood a všichni ostatní rozmetané střípky kaleidoskopu, které spolu tak dlouho tvořili myslící vzorec. A já, napadlo Holise, co já mohu dělat? Mohu teď udělat vůbec něco, abych odčinil svůj děsně prázdný život? Kéž bych mohl udělat alespoň jeden dobrý skutek, abych napravil podlost, kterou jsem v sobě nastřádal za celá ta léta, aniž bych si to uvědomil. Jenže tu se mnou nikdo není a jak může člověk konat dobro, když je úplně sám? To nejde. Zítra večer dopadnu do zemské atmosféry. Schořím, pomyslel si, a jako popel se rozletím po všech kontinentech. Budu užitečný, sice nepatrně, ale popel je popel, zúrodňuje půdu. Padal rychle, jako kulka, jako oblázek, jako železné závaží, ani smutný, ani šťastný, bez vztahu k času nebo čemukoliv jinému. A měl jediné přání, aby teď, když už je všemu konec, mohl vykonat dobrý skutek, i kdyby o něm věděl jen on sám. Až vpadnu do atmosféry, zhořím jako meteor. Rád bych věděl, řekl si, jestli mě někdo uvidí. Malý chlapec na venkovské cestě pohledl k obloze a vykřikl. Podívej, mami, podívej, padá hvězda. Bílá planoucí hvězda padala po šeralém nebi nad Illinois. Honem si něco přej, řekla mu matka. Něco si přeji.